Όχι, σμαρά. Takže košík tam spolu s Lvoda je mašině. Prostě to tlačí do předu. Babka, babka. Pojďme chlapi, zkuste to, pojďte. Ten Louda je ve hře. Super. Chlapi, i tak, bohužel, ale výsledný čas 29:34 na levém proudu. Pravý proud krásných 17:23. Nevadí, chlapi, příště to bude lepší. Díky moc za